Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer. Situace je tady teda opravdu špatná. To, co si budeme povídat. co uděláme předně? Předně tak, máme tady Godrika, který zautočí na Nogdroda. Bude zajímavá bitva. Zde máme další spouru, kterou budu muset asi vyřešit tady Spinny Vousober, jenže Spinny Vousober už nebude Spinny Vousober, protože Spinny Vousober končí v naší armádě, protože ho nepotřebujeme. Ne, takže Spinny, je mi líto, ale vyhazuju tě. A to nám trošku ušetří peníze, nepotřebujeme tolik hrdinů. A vy, pánové, se vydáte tedy na jich, tady na Turga Krváka. Snad tam dorazíte včas. Mám pocit, že asi ne, ale uvidíme. Zde pak na jihu hlavní naše tažení pokračuje proti vysokým uzlům, který jsme docela srazili na kolena, ovšem co tady dělá ten drak, to teda nevím, doufám, že to není nějaká jejich jako super special jednotka, která na mě někde vydukuje a sežehne mé chudáky zelené kůže. Ta jejich armáda je dobře pocuchaná, bohužel já nemám dosah, takže tam nedojedu. Možná bych mohl... to je 5 jednotek, 5 kanců, on nemůže doplňovat, takže se mu to nedoplní. Kolik to má? 5 jednotek, jízdy, tak z půlky, dva regimenty poloviční střelců a pak má dva víceméně plný regimenty trolů, jeden z půlky a jeden tak ze dvou třetin, nebo dva ze dvou třetin, takže... To by mohl Thorgat by to mohl zvládnout, ne? Co myslíte? Myslím, že by to mohlo zvládnout Thorgat. No, tady dobijeme tohle. Nebudeme bojovat, budeme automaticky bojovat. Což bude rychlejší, snazší a... nebude nás to stát tolik jednotek. Dobře. Teď, co s tím? Vyplnit, ty kráso, vyplnit za 9952 zlaťáků je teda brutálně lákavá nabídka a to my musíme vzít. Co s tím jinýho, že jo, teďka taky. Takže tak a hele, jak to tom vypadají? Jo, vidíte to, teď jsem se na to chtěl podívat přesně. Tak, já jsem se na to koukal totiž před nahráváním. A ty budovy byly jakoby o stupeň víc, nebo minimálně, teď nevím tyhle dvě, ale tahle byla určitě na úrovni 3 a teď je na úrovni 2. Takže ano, to plenění ty budovy poničí, nezničí je úplně, ale řekněme, že jim je, že je trošku takhle hodně sníží. Proč já nemůžu tam zautočit teďka? To mě může někdo vysvětlit? Nemůže mi to někdo vysvětlit? Protože to blokuje postavení pochodu. Já mám pochodové postavení. Proč mám pochodové postavení? A proč ho nemůžu změnit? No možná ho nemůžu změnit. Možná ho nemůžu změnit, protože kdybych ho přepnul na normální postavení, tak už bych se nemohl hýbat asi. To zní logicky. To zní logicky asi. Tak, my taky musíme něco začít plenit, plundrovat, dělat nájezdy. Z toho budeme vydělávat, protože teď jsme na tom docela blbě. Ale, blbě za kolo, ale dobře za teda jako celkovou tu pokladnu. Jo. To je vák Godrikův, respektive Skřípalův, který bude dělat co? Co kdybychom zautočili na druhé frontě? Otevřeli druhou frontu proti vysokým uzlům. Já bych se
tomu vůbec nebránil. Tak a protože oni stejně armádu nemají teďka nějakou extra velkou. Teď, když už máme tolik peněz, co kdybychom teda něco začali tady stavět? Jak je na tom Černý krak? Černý krak je na tom dobře, protože tam vznikla ta vzpoura, takže... jo, sakra, ale Godriku, to bude blbý, hele, to bude blbý, protože ty než tam dojedeš, tak oni budou mít zase nové jednotky, takže musíme něco tady nakoupit. Co nakoupíme, Godriku? Že bychom nakoupili orčí borce. Orčí borce, můžeme nakoupit 3 regimenty, respektive 5, ale 3 se nám sem jenom vlezou, takže že bychom, nemáme žádný střelce, což je samozřejmě škoda. On jich má docela dost, nebo aspoň to, co vidím, tak má gobliny, jsou k ničemu. Tyhle jsou taky víceméně k ničemu. Že bych koupil 3 regimenty borců, bychom se zaměřili těžce jenom na pěchotu. Máme 6 regimentů jízdy. My vlastně můžeme zautočit teďka hnedka, já jsem vůl, my můžeme zautočit vlastně hnedka teďka. Což by teoreticky jsme mohli vyhrát, když nebudu blbej. Když mi to půjde trošku aspoň. A to už bude trošku náročný. Tak počkat, na ty stavby jsem se chtěl podívat. Máme přebytek, můžeme postavit tohlensto. Můžeme postavit tohlensto, což zajišťuje co? Posádku, větší příjmy, 85 zlaťáků. Růst, příjmy ze všech budov v oblasti, počkej, příjmy ze všech budov plus 45%, všechny oblasti v této provincii. OK, jenže tahle provincie je na tom docela blbě. Železná skála je v Kelu. Tady jsem postavil tohle zbytečně. Tu dílnu, co je tohle? To jsou ty vzduchoplavecký. Hele, postavíme to. Jdeme na to prostě, jdeme na to. Hele, musíme to nějak zvládnout. Nás tady čekají ještě 2 osady, které můžeme vyplnit. Takže to nebude vůbec špatný. Co tady tyhle ty osady? Ty mají blbou morálku. Tady se to staví. Tady jo, ale tady není přebytek, takže tam nic nepostavíme. Co Baragvar? Jak je na tom Baragvar? Baragvar je na tom docela OK. Co je tohle? Kuly. Co dělej kuly? Hradby. Aha. Lepšené střely v opravě, že zajiště posádku. Dobře. To teďka úplně asi nepotřebujeme. Za 4000 přístav, který mi dává 200 navíc. Proč já nemůžu tohle postavit? Tohle. No tohle můžu postavit, no to no proto. Tak postavíme tohle. Co tohle? Postavíme tohle? Za 4000 to se mi nechce, pak budu mít už jenom 3 kola. Postavíme tohle. Růst plus 30, kapacita místního verbování plus 1, poskytuje 3 stavební pozice v sídle. Nic z toho nevylepšuje poslušnost. Poslušnost vylepšují leda tak ty budovy, tady taky ty bokem. Co, počkej, my nemáme, musím postavit tohle, my nemáme totiž lučišníky na možnost jako verbovat tady. To zase asi není taková priorita, si myslím. Dobře, tak to necháme bejt. Jo, počkej, na tebe jsem úplně zapomněl, kamaráde můj, tady chudáku, tady cestuješ už bůh ví jak dlouho. Co to je? Jo, a sakra, my tam neprojdeme. Do prkínka, my neprojdeme, protože ty mrchy tam jsou trpasličí. A tady vznikne spoura. Zuvbar je v obležení, ten je špatný. Oakenhammer je zničen. Karak Dromar. Já teda předpokládám, že upíří hrabata nemohou zajímat naše osady. Stejně jako my nemůžeme zajímat jejich, tak oni nemůžou naše. A co je tohle?
Vzbouřenci. A, taky máte vzbouřence. Jo, jo. Dobře. Co se skafagem? Nasazen hrdina. Ten modifikuje akorát ty pitomí magické rezervy, ať už je to k čemukoliv, tak je to k ničemu. Nebo respektive nemá to takový strategický účinek. Tuhle mrchu bych chtěl zabít. Madeleine von Karstein. Co se skafagem? Já s ním nic moc nemůžu udělat. Co tady má nějaký hrdinu? Nějaký hrdina tady, který ani... Paulos Zizvený. Můžeme Paulose, úkladná vražda, pozitivní výsledek, negativní výsledek, to je k ničemu. Co je tady? Tam ani se nedost... Počkej. Oh, Manfred. Oh, to je jejich hlavní vlastně hrdina, že jo? A to je jeho manželka určitě mrtvá. On ji zabil a... Tato akce nelze provést, šance na úspěch je moc nízká. ta šance je tak nízká, že se o to ani nepokusíme. Dobře, tak to tam necháme. Nevím, ty agenti. Já jsem, jako upřímně, já jsem žádných, ani v Empire Total War, ani takhle jsem s těma agentama příliš nic moc nedělal, protože prostě mě to nějak nepřišlo. Jo, jako třeba v Medieval, tam jo, tam to bylo, kde je Namas vůbec? Kde je vůbec Namas? V Medieval tam jo, tam to bylo poměrně důležitý, ale v Empire třeba tam se mi to zdálo absolutně jako k ničemu a zbytečný. Tyhle ty agenti a špioni a všechno. Nebo jako měli nějaký samozřejmě vliv, ale jo, že by to bylo, že bych se bez toho neoběšel, to se říct nedá. Ty vole, kde je Namas? Namasy? Kde seš? Teď jste někde zobrazit... Nebylo to tady do prtníka někde? Zobrazení všech hrdinů. Tady výčet všech hrdinů. To tady není. Já měl pocit, že tady je někde výčet všech hrdinů. Počkej. Co když to... Tady je železný Namas. Dobře, ale nemůžu tady přepnout na to, abych ho zobrazil. Tady je. On je u trpaslíků. OK. Poškodit hradby. Dobře, no. To je hezký, ale to je mi teďka k ničemu. Jo, na toho krále, že jo. Úkladná vražda. Namasy. 56%. A to není král. To je Ungrim, to není král. To je nějaký jiný trpajzlík. To nevadí, zkusíme to. Úspěch! Ha! Goblinní velký šéf železný Namas z naší frakce úspěšně zranil určený cíl, kterým byl Ungrim železná pěst z frakce trpaslíci a bez zranění unikl. Konečně Namas něco taky udělal, takže oni jsou bez armády a to může znamenat, že... Počkej, on tady nemá armádu. Kde má on armádu? Kde má zbytek trpajzlík? Tady je trpajzlík. Tady je trpajzlík. A na ty krávo, tam je armáda. Tam bych potřeboval spojený dvě armády. Tenhle, než se dobéře někam. Kámo, já potřebuji, to oni mě musí pustit. Nebo jim vyhlásíme válku, uvidíme. Nevadí, kolik je? Ježišmarja. Jdeme bojovat taky, abych něco udělal. Nebo můžu ještě něco stavět? Chci něco stavět ještě? Potřebuji něco stavět? Tady potřebuji ještě něco postavit, že jo. Hele. Tady. Můžeme upgrade note. Tady můžeme... serem na to. Všechno to koupíme a bude. Ono to nějak dopadne. Tak. Ty zautoč na ně. To bude. OK. To je špatné. To není dobré, to je špatné. Godriku, to je špatné. Čím nás? Proč je to špatný? Proč je to tak špatný? Proč máme tak jako negativní?
Tak má čaroděje, ale je na úrovni jedna, takže jako zase tak Godric ho jednou majzne palicí přes hlavu a je po něm. Mají, jasně, mají vylepšené jednotky, dobře, mají zkušenosti, tak to je jedna věc asi. Godricova neskušená armáda to se jako nebude zase tak účinná asi. Mají katapult, dobře, ale ten proběhneme prostě. Budeme čelní útok, proběhneme a bude. Mají jízdu lučištickou, dobře. S tím asi poradí vlčí útočníci. Nebo spíš tady jízdní gardisté, pleníči vesnic a další generické jednotky. Mají divoký orky na kancích, tak to je taky jako blbý. Mají borce. Přijde, jsou taky na kancích. Aha! Orčí jezdci a orčí borci. Dobře, tak mají dvakrát dva regimenty jízdy. A pak mají borce a střelce. S těma střelcema bude problém. Hele, jdeme... Rychlé uložení. když tak si to nahraju, protože nechci přijít o tyhle jednotky. A... Jo, tady máme regiment. Co nám dá? Velitelské schopnosti, přiřazená jednotka. To je takový jako, tak jedna jednotka bude mít lepší velení a zdrhne později než ostatní, no tak. OK, tak jo, no. Ach jo. My musíme přenést bitvu rychle k ním, protože my nemáme žádný střelecký jednotky, žádný jednotky, které by byly schopné útoku na dálku, to znamená, že musíme se dostat strašně rychle k ním a bojovat u nich, abychom eliminovali ty jejich střelecký jednotky. Ty jejich střelecký jednotky hlavně musíme eliminovat pomocí naší jízdy. A to se týká hlavně pěchoty a goblinů, těch fanatických, nebo jak se jmenujou. A pak té další jízdy. Na tu jízdu toho bude strašně moc, protože proti jízdě mají tři jízdní regimenty, dva jako střelecký jízdní, dva normálně na blízko jízdní a čtyři regimenty střelců normálních, což je to bude docela masakrózní. A toho se trošku děsím. Uvidíme, jak nám to půjde. Nevím, jestli udělám jeden velký voj z těch našich střelců. A nebo... Tak ho tady máme. Nikoho. Tak aspoň nikdo nepřijde o jednotky. dobře. Ne, hele, uděláme to... Ne, uděláme to takhle. Tak, jak ty jsi na tom tady, ty parchante? Co má na levém křídle? Na levém křídle má pavouky a orčí borce? Ne, orčí jezdce. To je taková ta slabší jízda. Troly, kde má troly? Troly má zde. Kde má hrdinu? Cílem bude zabít hrdinu, čímž výrazně snížíme jeho morálku. A tím výrazně zvýšíme naše šance na to, že oni začnou ustupovat. Pravo mají teda borce a goblinní lučišníky. Takže my bychom mohli posílit levý křídlo. Kde mají střelce? Kde mají schovaný v lesíku? Že jo? Tady mají jeden regiment střelců. Já přemýšlím, jestli dát jízdu na levý nebo na pravý křídlo, protože pokud budou mít schovaný střelce v lesíku, budeme potřebovat jízdu na pravý křídlo, aby je eliminovala nebo aspoň zabavila, dokud se tam nedostane pěchota, nebo respektive dokud ta pěchota nevyřídí ten střed. Problém je, že oni nemají žádnou pěchotu v podstatě, oni mají dva regimenty pěchoty, takže naše pěchota bude bojovat s trolama. No. Každopádně střed zaútočí takhle, to bude pěchota. Pravý křídlo posílí, bude posílený
O pěchotu jednu. Tak a ano, a tebe dáme teda do středu, protože ty si tam půjdeš zabojovat s jejich šlechticem hnedka. Asi rozdělíme asi rozdělíme jízdu tak, že dva regimenty jízdy půjdou doprava. A zbytek jízdy půjde doleva. Tady se můžu schovat se schovaný, dobře. A ty jsou schovaný? No asi nejsou schovaný, to nevadí. Což znamená, že dvojka, vy budete loknutý a dáme teda zahájit bitvu. Zautočíte rovnou takhle. Přemýšlím, jestli loknout. Tyhle necháme takhle. Tak a Godrika, Godrika pošleme rovnou na něho. Tak, to znamená, ale vy přidáte a vy přidáte, tak. Ok, pocit, že to byl asi katapult, anebo jenom tak hory. Což jako hezké to tady je, v naší pustině tady u Černýho kragu. Musíme dávat pozor na Godrika, protože Godrik je na kanci a ten kanec je trošku aktivní. Bacha, letí na nás goblini. Sakra, zásah. Musíme totiž rychle běžet, aby oni nestíhali upravovat mířidla. Tady se děsím, co je, protože nevím. Jo, má tady jeden střelecký regiment, jenže oni mají ještě tři další střelecký regimenty. Fuck. Někde v lese. Už můžeš zase běžet, už je můžeš zase dohnat. Tak, ještě pak to zpomalíme zase, abychom přiřadili útoky. Já možná je dáme spíš do užší formace, aby aby nebyli tak roztahaní. Tak, jak to vypadá? Ta první linie bude útočit okamžitě. Godriku, ty zase zpomal. Škoda, že Godrik nemá žádný bojový schopnosti. Má, ale to bude trvat ještě, než se aktivuje. Oh, shit. OK. Tohle to musíme odstranit, tyhle dvě jednotky. A jak to tady pošleme? Vy se tady zabojujete s tímhle. Vy budete držet střed a vy byste mohli. Pičky. To už pošleme rovnou. Jak to tady vypadá? Oni jedou?
Ne, ještě nejedou. Já vím, že jsou v tom lesíku, ale já potřebuju, až se ta pěchota jejich tady začne mlátit s tou mojí pěchotou. Aby... aby mi zaútočili na... na tohle. Tak. Dobře, dobře, dobře. A vy teda zaútočte na tohle. Vy musíte pomoct těmhle. To se nedá svítit. Godriku, běž, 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 shit, shit, shit. Ne, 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 takhle. Takhle. A zaútočte, ta jízda. Hej, sorry, ale ta jízda je v té hře rozbitá. Fakt, že jo. Fakt, že jo. A trošku mě to krká, trošku jako hodně. Tak, kde je Godrik? Sakra, Godrik. Vy se stáhněte, vy zaútočte na tohle. Vy začíná být... jste tam moc... nahňácaný. Vyběžte sem. Vyběžte sem. Vyběžte sem. Děl... tak. Sem. To je super. Tady je to super. Kde je Godrik? Kde je kurva? Tady. Sakra, tamhle na nás utučí. Kde máme jízdu nějakou? Tyhle na nás dělají furt nájezdy. Tady. Vytvoř se formaci. Vy zautočte na ty jezdce tamhle. Vy zautočte na tyhle. Doplňte stavy. Kde mám ještě jízdu? Tady mám jízdu. Zaútočte na ně. Potřebuji podpořit. Tak, vy tady stojíte, nic neděláte. Šup, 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 šup. Tady zdrhaj. Kde je ten jejich hrdina? Už je po něm. Godriku! Nepřátelský šlechtic je mrtvý. Víc jsem říkal, jednou ho bací a je po něm. Easy peasy, dámy a pánové, easy peasy. A prej, že máme jako nevýhodu nějakou, prej, jakože. Jakože prej mají přesilu nebo co. To víte, že jo. Hrdinské vítězství, no to je krásný. Hrdinské, jako proč ne rozhodné? Hrdinské, jakože protože jsme měli ze začátku, to vypadalo, že budeme mít jako nevýhodu a vyhráli jsme i přesto? Asi jo. Asi prejo. Tak. To ale ne, neznamená... Nice, 1800. Ty jo, Godriku, ty jedeš. Tak, co my můžeme dělat? Hele, ale jemu se zvedla bojovnost. Jednotka doplněna o 5%. My zase takový ztráty jako brutální nemáme, což je fajn. A 1000 zlaťáků, bojovnost 7, bojovnost změna za kolo 8, 7, 1 navíc, takže jsme v klidu, že jo? A za 1000 zlaťáků to je nice. Navíc, my do něj ještě jednou půjdeme a toho dorazíme. Takže to bude super. Nogrod Černobahnič, náš nepřítel z frakce Zbouřenci, zemřel v bitvě v oblasti Černý krak. Průsmyk smrti. A, výborně. Množství kořistí po bitvě. Švindlíř. Můžu mu dát toho švindlíře? Nebo nemůžu mu dát švindlíře? Švindlíře, on už má švindlíře. No tak to jsme... to jsme pošvindlířovaný už. Kouzelný předmět. Můžeš mít nějaký kouzelný předmět? Hele, můžeš mít. Tak proč, jak to, že nemáš kouzelný předmět? Velitelská koruna, nezlomný, posílení. Jo, výborně. Tak máš kouzelný předmět, Godriku. A ne, schopnosti nemůžeš. Tak, to je super. Hele, vidíte to? 94 a plus 1, takže jsem to spočítal dobře. Tak, a automatické řešení, jasně.
rozhodné vítězství, rozhodné vítězství. A on ještě nezemřel, do prkínka zelenýho. 650, to je super. Ale ne, ne, my jsme přišli o orčí válečníky. My jsme přišli, tato jednotka utrpěla příliš pilotskou ztrátu a byla rozpuštěna. A to byla jediná jednotka se zkušenou. Ne, nebyla jediná, ale byla to jedna z mála. No, všichni už mají zkušenost skoro. Jak to, že jsme přišli? Automatické řešení. Zklamalo jsi mě. Zklamalo jsi mě. Musíme doplnit ztráty. Tak. Ne, zemřel. Tak co to ukazovalo, že nezemřel? Další švindlíř. Nevím. Jdeme do města, doplníme stavy. Koupíme orčí borce, dva regimenty. Tohle je těžký pěchotní, Godrikova pěchotní armáda tohle bude. Dobře. My jsme ještě ani neodklikli to minulý kolo, že? Je něco ještě, co jsem chtěl dělat, nebo už asi není nic, co jsem chtěl dělat, že už asi nic není, co jsem chtěl dělat. Já myslím, že už není nic, co jsem chtěl dělat. Tady už toho moc na dělání není. Vák asi pošleme sem, protože tady... Tyjo, ale... Aroga jsem chtěl poslat na tohodle, jenže ten zase naverbuje tak 3-4 oddíly, regimenty, takže Arog to nezvládne sám. To ne, takže tam pošleme ještě Godrika pak. Dobrý, hele. Maria. V jednou z hlavních měst provincií stále můžeš ještě vydat příkaz. Co tady můžeme vydat za příkaz? Tady máme příkazy, že jo? Tak buď to můžeme kapacita místního verbování. Jaké je tady poslušnost? Tady je brutálně blbá poslušnost, takže asi tohle. Což jako nám moc nepomůže teda, ale... Dobře. Co dál? Zase má bod schopnosti. Jak to, že... Jo, aha, po té druhé bitvě měl bod schopnosti. Dobře. Co ti dáme, Godriku? Co ti dáme? Co tobě dáme? Nájezdník, ale příjmy z nájezdů. No, ale nájezdy neděláme, já na ně prdím. Navíc okolo už toho teďka moc k nájezdování není, tak... To je blbé. Plenění sídel, hele, my pleníme. Splenění sídel. Není tady někde jako, že po... Počkej, jak můžu, kdy můžu? 4 body... Jasně, má 1, 2, 3, tady by to chtěl přidat ještě nějaký bod. Pocem! Tvrdý jako, že zlodoba, uzdravení, zranění, bleskový úder, šance na úspěch, přepad, smrt ze zdola. Ty podzemní chodby, to jsem nějak nepoužíval vůbec, hrozivá To je bonusy, ale jasně, plus 3% pro pěchotní jednotky v boji zblízka. A vzhledem k tomu, že to je pěchotní armáda? Gobliny, orčí válečníky, divoké orky. Gobliny. Ale asi ne gobliny, jako jezdce gobliny, co jenom gobliny jako normální. Takže divoši. Dáme divochy. Posídlíme naši pěchotu. Tak. Godriku, budeš otravný prděla? Nebudeš otravný prděla? Grimgor. Grimgor je teda pěkně zraněný chudák nějaký. Co tobě dáme? Že bychom ti dali ještě další body zdraví, protože teďka ses docela... Jsi jako... Fakt taková hybná síla té armády, která může změnit výsledek té bitvy, protože sám dokáže zabít třeba dva regimenty, nebo výrazně zničit, poškodit, zranit. A takže potřebujeme trošku zdraví mu přidat. A zelenáš dračák má taky podschopnosti. Otravný prděla, to není úplně potřeba. Plenitel, že bychom mu dali zase plenitele. Gorkto zpráv. Gorkto zpráv, to je vlastně ten debuff, že jo? Který funguje proti víceméně jízdě nebo útoku. Jasně, dosah, jasně. Počkej, ale tak jako kdyby bojovali face to face takzvaně, na blízko už, a dal bych jim tenhle ten debuff těm nepřátelským jednotkám, tak má to nějaký vliv. Rychlost, tak to je spíš jako v rámci pohybu, že jo, aby se k nám dostali. Bonus za čelní útok, to když už bojujeme, tak je to k ničemu.
a vitalita, tak budou rychleji zvonit, jsou unavený. To se jako zase tak úplně úžasný není. To svrbění je rozhodně lepší, protože zranění způsobené zbrojení. Ale dáme plenitele, protože potřebujeme i u něj mít trošku víc peněz, který by získal, když bude útočit, a kolikrát nevíme, jestli budeme útočit s dračákem nebo s Grimgorem. A je to takový všelijaký. Tak, konec kola, konec epizody. Vák nakonec jde kam? Já jsem ho poslal na ty vysoký úzly, to je jedno. Tak ho pošleme na vysoký úzly. Konec dnešní epizody. Já vám tedy moc zatím, co se odehrává tady upíří hemžení, děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Total War Warhammer. No a my ještě počkáme, co se tady bude dít. Co dělá pokřivený měsíc. Co bude dělat. A orčí klan krvavé ruky. S těma taky musíme pak něco udělat. Vysoké úzly. Tak co tady plánujete, vysoké úzly? Vysocí uzlíci. Oh, on na nás zautočil. On na nás zautočil. To je dost milý. Nebo my jsme zautočili. Počkej, napadení v podzemní chodbě. Chceš napadnout nepřátelské vojska, která poblíž procházejí podzemní chodbou. Vojí procházejí podzemní chodbou, takže my jsme jako načapali na švestkách. Aha, dobře, tak jo, tak to se mi líbí. Ale to už se sem nevejde, takže až příště. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a my si zabojujeme zase někdy příště. Tak čau.